Takže já začnu tím, že si obočí teda načešu takhle nahoru. Abych viděla ten tvar, kde to mám vlastně vytrhat. A já musím jít trošku blíže. Vytrhám prostě všechny ty kloubky, co mi tady vlastně přečuhujou, co mi nesedějí do toho tvaru. A já nevím, tady na té straně to fakt nesnáším. Ah. Jo, už to obrečím. Na ty druhý to není tak strašný, ale tady ta strana je prostě šílená. Ještě jak jsem naproti tomu okru a svítí mi do očí. No, hruza. Tak, teď si to načešu zase pro změnu dolů. A trhám ty chloupky nahoře. Oni by se sice neměli trhat tady nahoře, jenže já prostě bych měla no, divný obočí, takže si to tam prostě trhám. Tak ty to učešu tak, jak normálně. Tak, už je to trochu lepší. No a jak vidíte, tak tady vpředu mi takhle ty chlupky tak divně jako odstávají. Tak ty ustřihnu. Tak teď teda ještě tady. Tady to obočí, já se fakt nemůžu dívat do toho světla, mě strašně teďka úplně pálí oči z toho. No, takže takhle, tady to je hotový obočí a jdu někam víc do tmy, si udělat to druhý a pak se vrátím. Tak, obě obočí mám vytrhaný, tady to je teda hezčí, nevím, tady to se mi nikdy tak hezky nepovede. Tak, a teď si vezmu teda tady ten tmavý stín od Essence, tady ten mi prostě nějak nesedí, že on na mě působí tak jako narezavěle a vůbec mi ta barva nesluší, takže teď používám ten tmavší, jelikož mám teďka i tmavší vlasy, tak mi to k ním i sedí, dřív to bylo takový tmavý na mě. No a vezmu si zkosený štěteček od Zavy, trošku si do toho ťuknu. No a já začínám vždycky tady takhle v prostředku. A začínám to vlastně takhle protahovat dozadu a ještě i dopředu. Teď udělám tady takovou tu šup. Ten tvar. Teď vždycky dělám ten konec. A ten začátek víceméně nevykreslil, ten jenom takhle vždycky rozblendím, co mi zbylo na tom štětečku. A když tady mám někde nějaký mezery, tak tam vždycky akorát ten stín třeba ještě dodám. Takhle. Jako, když nemám namalovaný oko, tak to vypadá hrozně, vypadá jak chlap. Tak ještě to druhý. Tohle nikdy nemám tak pěkný. Takhle to vypadá fakt děsně, jako. Dost strašidelně. A teď už jenom nanesu teda gel. Tady ten je od Miss Sporty. No, je to jakože průhledná řasenka. A celý to obočí takhle pročešu. A ono pak celý den takhle drží. A nerozmaže se mi a mám ho takhle celý den.
Takhle to vypadá vážně děsně. Ale když jsou k tomu namalovaný oči, tak to k tomu sedí, takhle vypadám fakt jak nějaká transka. To ještě oddálím. Jo, on jako k vlasům to docela sedí, ale takhle vypadám docela strašidelně, že? No, tohle je teda celý moje video, jak si vlastně teďka momentálně upravuju obočí. Já doufám, že se vám to líbilo, že to třeba taky vyzkoušíte, pokud třeba nevíte si rady, jak na to, jak si vytrhá obočí, tak zkuste třeba tenhle postup. A tohle teda celý a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!